Můžu poprosit, už dveře zavřít? Takže ahoj, já jsem Janos a budu mít přednášku o My Little Pony merchandisingu. Pokud někdo neznáte merchandising, jsou všechny ty hračky, figurky a vůbec všechno, co se dá koupit v obchodech. Takže nejdřív velice kratoučký úvod, který všichni znáte. Hasbro je firma, která prodává hračky už asi 80 let. Založili nějaký Hasbro Brothers a tak dále. Mají spoustu licencí na výrobu hraček. Je to největší výrobce deskovek na světě, myslím. Dělají Monopoly, Transformers, mají licenci na Star Wars a tak dále a tak dále. Třeba Magic the Gathering patří, dalšího ten Dragon si patří a tak dále. Takže asi před několika lety, 20-30, vznikl první My Little Pony. Jej. První generace My Little Pony vznikla kvůli hračkám, vyrábili se hračky asi 10 let, byli vyndy česací koníci, vznikl seriál, který je strašně strašný a to je asi tak všechno, bylo to někdy do roku 95, myslím. Takhle vypadaly, tohle je Applejack první. Ovoj se síly pony. Takže to je první Applejack, první generace. Tohle je druhá generace, která pak vyšla pár let poté. Byla strašně neúspěšná. Prý ty podníci nějak moc jako nestály a převažovali se a byly moc anorektické a neměli k sobě seriál. Takže si po dvou letech čítli celou druhou generaci. Pak někde kolem 2000 vznikla třetí generace, tohle už je možná 3,5, já jsem to nikdy neznal. To byly už strašně hypersladký seriál, kterého by se vám chtělo zvracet. A tak, a ta animace je příšerná, a tom se nebudu. Já se chci zeptat, má tady někdo doma poníka z jiné než čtvrté generace? Můžu se zeptat, kolik? Co? Kolik? Dva. Dva, děkuju. Tohle je třetí generační Applejack. Tohle je 3,5. generace. Poznáte poníka? Rainbow Dash. A teďka já budu hlavně mluvit o merchandisingu pro Wings, teda pro nás. Tak v Americe jsou sběratelé na všechno. Prostě na každou věc se najdou šílený lidi, kteří ji sbírají. To samé platí o podnikách. Takže jsou sběratelé podniků, které mají jako místnost plnou tisíců nebo stovek podniků. A pak mají specializované akce, kde jako burzy, kde si vyměňují podniky a kupují ty vzácné, které chybí. No a Hasbro je začalo podporovat někde taky koncu třetí generace, že už vlastně má nějaký taky oficiálnější přístup k tomu a dokonce začali vydávat speciální podniky pro sběratele. Tohle je logo jedné ty burzy. Tam moc neuvidíte jako Brownies jako fanoušky, tam uvidíte sběratele, oni si ani neříkají Brownies, oni jsou dost separátně. Jsou My Little Pony Collector. Tohle je první exkluzivní podnik od Hasbra. Rozdával se na Comic-Conu, myslím, 2005. Ano, 2005.
Byl to čistě bílej poník, který nemá žádnou barvu a tak. Takže spousta lidí si pak tvořila na to, jako prostě si ho nabarvovali a byli z toho různé kusy poník. Byl to první experiment. Tohle je 2007, tam zjistili, že ty první 2005 poníci se vyprodali za půl hodiny. Tak jim udělali mnohem víc a už to dali nadizajnovat nikomu, takže prostě takhle ty holčičkovské poníky rozhodně nevypadaly a tyhle sběratelské poníky z Comic-Conu se prodávají za šílené peníze, jako $50 víc, v porovnaní s $5 za normální poníka. Tohle je Comic-Con 2008, ten má dvě strany, jedna je Evil. Ne, tohle ještě není on, to je 2008. 2009 má Evil stranu a z druhé strany je Good. Je to mixové ladění a tak dále. Tohle je 2010. Kod, a 2011. No, tak to jsou ty šílené sbírky. Tohle je jedna paní Británii, která má největší sbírku poníků. Má jich 1000 kusů v hodnotě asi 500 000 korun. Myslím, že má všechny. Nejsem si úplně jistý. Tam dole, v... Jo, ona je pod ním. Jo, ona je pod ním. Jo, to je její pokojíček, no. Říkala, že má speciální místnost do mě, která se jmenuje Pony Room. A že přítel to trochu toleruje. A ještě psala, že občas zavolá tatínka. To je pokoraně, to je další. Který se ušila, ne? No každopádně takhle vypadá sběratel poníků. Na internetu najdete stránky se seznamama, prostě kdy, které roku vyšly, které. Česací, tohle je deší, opravdu. Já ji nemám, ale je třeba takové velikosti jako tahle. A je k ní spousta hřebíků a šatiček a tak dále. Tohle nevím, zda se u nás prodává, já jsem to nikdy neviděl. Takže možná se to dá sehnat, to nejsem si jistý. Tohle je barbící na stole, to na obrazovku. Obrazovce není barbící. Jsou myslím 4 zemí, tyhle fashion. Pak jsou Newport, to jsou takový plišáci, který mluví a jsou docela, jsou docela creepy teda. Je tam Pinky, prostě Pinky a princezna Skilla a takové jako docela. Má tohle někdo doma? Samozřejmě pak vznikly speciální sety s princeznama. Bohužel Celestie je růžová, protože růžová se prodává líp. Takže první Celestie vznikla v růžové barvě, vidíte, ona je úplně jinou velikost, má standardní velikost. Existuje několik princezen Celestie, některé mluví, některé mají svítící křídla a tak dále a tak dále. Tohleto je, znáte derby, tohleto je Comic-Conová speciální derby z roku 2012. Kde jako Hasbro pochopilo, co Brownies chtějí jako sběratelský kousek. Takže udělali derby v té velikosti Fashion Pony, takže takové, to, takové veliké derby. Je česací. A vyprodalo se brutálně rychle, že prý to byla... Takto na Comic-Conu se prodávají exkluzivní věci. Každý výrobce má stánek, kde prodávají Transformera, Pokémona, nevím co, tak dále, tak dále. A lidi tam jdou a nakoupí si to, protože jinde to nejde. Takže ale zhruba 100 věcí už 100 stánků se dá koupit. No a na tom Comic-Conu derby se vyprodala jako první věc ze všech těch stánků. Ještě první večer, no jako kdy tam ještě ani všichni nemohli mít vstup. Takže stála, myslím, $15, na eBay teďka stojí $150, takže 3000 korun. Kupná cena 300, teď 3000. A je docela problém sehnat nevybalenou v krabici. Takže tak.
místa jako vybírají takové kousky, které by měly větší zájem o brownies, takže kde jsou takové populárnější sady. A jedna sada je absolutně extrémní. No, tohle bylo taky na komikonu jako preview, tohle je z dekorace svítí ve tmě. Ta se dala koupit pak i normálně v Toys R Us, ale teď už je myslím vyprodaná. Každopádně to je docela hezký kousek, který u nás určitě nebude. Takže svítící z dekora, bílá celestně. Tohle je ten kousek, který je jako, tohle se prodává v jedné krabici, která se jmenuje Favorite Collection. Jo. A podle mě je úplně cílem na úplně. Rozhodně DJ Pony, Windows Scratch je jako jedna z nejžádanějších figurek z této sady. A stejně Nightmare Moon. Takže ta celá krabička stojí asi $45, takže 900 korun. Přičem, když si chcete koupit jenom tu Nightmare Moon, tak stojí třeba 700 korun. A DJ Moon je třeba 5 kilo a ty ostatní dávají zdarma jako takže, tak. Pokud by někdo měl zájem, tak dá se předzat mě nějak sehnat, tak se mě kontaktuje. Tohle jsou nejnovější kousky, které budou od září v prodeji. Můžete si všimnout jistého detailu, který tam je navíc. Takže já bych šel dál. Takže to je k těm česacím poníkům. Česací poníky